Výstava v regionálním muzeu připomíná počátky cyklistiky. Když v roce 1817 vynalezl bádenský lesmistr Karl Drais odrážedlo, odstartoval tím éru jízdního kola, která trvá až do dnešních dnů. K moderním strojům z lehkých slitin bylo nutné ujít velký kus cesty. Na jejím počátku stála velmi nepohodlná kola, vyrobená z železa a dřeva a opatřená pedály jen na předním kole. Aby jezdec ujel co nejvíce metrů na jedno šlápnutí, tak se přední kola stále zvětšovala. A právě do tohoto období nás od 5. dubna do 25. září zavede výstava vysokomíských muzejníků. V úvodní části stručný přehled vývoje kola od drezíny po favorita, to znamená, dejme tomu od roku 1817 do nějakých 70. let 20. století. V další části, v těch dvou místnostech, tak tam jsou všechna vysoká kola, všechny kosti trasy z muzeí Pardubického kraje, které se dochovaly. Je to nějakých 24-25 exponátů. No a v té poslední části tam se návštěvník dozví něco o technických věcech k vysokému kolu. Na výstavě najdete celkem 47 velocipedů, díky kterým se přenesete do romantických časů svých prapradědů. Podtitul výstavy Hrom do pedálu přitom není zaklením cyklisty, který ze svého kola právě spadl, ale jde jednoduše o cyklistický pozdrav. Tak se nám líbilo ho dát do názvu výstavy a zdálo se nám, že k té době těch 80. let a počátku cyklistiky to patří. Součástí velkolepé vernisáže, která se uskutečnila v neděli 3. dubna, byly také závody vysokých kol na jednu mejickou míli přímo na náměstí Přemysla Otakara II. 3, 2, 1, teď! Diváci se poté přesunuli do Muzea českého karosářství, kde následoval koncert dětského symfonického orchestru Harmonia Juvenis z místní základní umělecké školy. Výstava se také zaměřuje na další fenomén, a to vznik organizované cyklistiky a zakládání prvních klubů. Vysokomínský klub cyklistů byl založen v roce 1895, to znamená, to už je po éře vysokých kol, to už je tedy to období těch kol, té dnešní konstrukce, ale zároveň je to pořád jeden z nejstarších klubů, který byl navíc ve své době velice aktivní, kromě výletů, závodů, pořádal třeba i přednášky. Zajímavostí je, že jeho čestným členem byl i slavný český cestovatel Enrique Stanko Vráz. Spolek českých kolařů cestovatelů Vysoké mýto ale kráčí dál ve šlépějích jeho předchůdců. Protože oni ve 20. letech 20. století si jasně vytyčili takový cíl, kde řekli, že jejich zájmem není závodit, ale hlavně jezdit na výlety a poznávat krásy bližšího, vzdálnějšího okolí. A my děláme něco podobného a na starých kolech hlavně jezdíme tedy na výlety po nejbližším okolí, jezdíme na historických kolech za historií. Všechny tyto výjičky jsou určeny pro širokou veřejnost a podmínkou není historické kolo ani oděv, byť jsou samozřejmě vítány. Nejbližší taková bude do Litomyšle 18. dubna. Start je ve 13 hodin na nádvoří kavárny Bon Vivant.